Na druhé straně hranice, na okraji města Varnsdorf ve Šluknovském výběžku, pro sebe Češi objevili hornolužické domy. Štěpánka, učitelka, a Ondřej, úředník odboru životního prostředí, hledali takový dům pro sebe a své děti záměrně. Takhle. Nám nešlo jenom o typ toho domu, ale my jsme chtěli taky bydlet blízko našim rodičům, kteří tady bydlí nedaleko. To byla jedna z podmínek. A další, co nás vlastně hned chytilo za srdce, tak bylo místo, kde se tenhle ten dům nachází. Takže pro nás, my jsme chtěli podstávkový dům, to bylo jedno to kritérium, ale měli jsme i kritéria další a právě jedno z těch nejdůležitějších bylo to místo. A pak se nám to taky líbilo sklep. Rodina Dlouhých se architektonickými prvky hornolužických domů už nějakou dobu zabývala. Ale jejich nový dům jim přichystal nečekané výzvy. No, tady to bylo ještě zvláštní tím, že tu byly úpravy toho domu z dob minulých, jako z dob komunistické éry, takže všechno to hezké a cenné, tak bylo pod něčím schované, zakryté, takže možná, že to bylo ještě víc práce. My jsme nejdřív museli všechno to nepůvodní odstranit a poté vlastně tu starou původní verzi renovovat. Tedy všechny vlastně ty dřevěné části, všechno bylo schované, zakryté plechama, deskama, tak všechno se muselo odklít, obrousit a znovu natřít, zrenovovat. Nyní je všechno hotové a 6 členů rodiny Dlouhých je průkopníky hornolužického domu ve Šluknovském výběžku. Komunita nadšenců pro tyto architektonické skvosty se neustále rozrůstá i v Česku. Zpět přes hranice do Německa a do vesnice Großschönau je to jen skok. Zde vede hornolužická horská stezka podél břehů Mandavy. Najednou je cítit ve vzduchu kouř. Přijíždějí sem dobrovolní hasiči z obou zemí. Dělají to tak při rozsáhlých akcích už od roku 1967, kdy čeští hasiči jako první spozorovali požár na německé straně a nenechali se odradit zavřenou hraniční závorou. Na Finkenhiglu vznikl přírodní požár. Oznámím to řídícímu středisku. Je přímo na české hranici. Zvýšíme tlak vody. Oba sbory spolu úzce spolupracují už od požáru z roku 1967 a stále spolu cvičí, tak jako to dělají dnes. Oheň je uhašený. Jednotky se připravují k návratu na základnu. Končím. Dokonce podepsali oficiální přeshraniční smlouvu o hašení požárů. Ta smlouva tomu dala takový rámec, to znamená dala tomu ten punc oficiality, dala tomu pojištění, dala tomu veškeré náležitosti, které k tomu mají být, ale to přátelství nepotřebuje žádnou smlouvu. Uvidíme se. Obě strany doufají, že až se příště potkají, sejdou se jen jako přátelé.